Vážení diváci, je 27. března a za chvíli uslyšíme houslový koncert v podání Alžběty, Jakuba a Leoše Čepických. Pane Čepický, vy jste absolvoval konzervatoř v Pardubicích, dále jste studoval vlastně Pražskou hudební fakultu. Dá se tedy říct, že láska k hudbě jako samotné propukla již v raném dětství? No tak v podstatě od 6 let, kdy mi táta přinesl domů housle a řekl, to jsou housle, na to budeš hrát, tak v podstatě já jsem to nějak už potom neřešil. A když jsem šel na konzervatoř, tak ani se nepřemýšlel, jestli bych šel někam jinam, prostě konzervatoř byla. A byl jsem docela rád, že byla v Pardubicích. No a pak jsem šel do Prahy a nějak říkám, nepřemýšlel jsem nad tím, že bych dělal něco jiného. Vy jste dnes přijel s vašimi dětmi. V dnešní době děti bojují s tím, že rodiče na ně nemají čas kvůli práci. Vy jste dnes skloubil práci, koníček a zároveň také rodinu. Jak se to užíváte po boku vašich dětí? No, jak bych to řekl, není zase tak úplně jednoduché, jak to vypadá. To musím říct, ale zase na druhou stranu musím říct, že je to velmi příjemné, protože Alžběta vlastně teďka končí hudební gymnázium v Praze, bude letos maturovat, takže to je v podstatě plně taky příležitost si před maturitou pár věcí ohrát. A Kuba ten má, jestli se nepletu, 9. dubna absolventský magisterský koncert na pražské AMU. Můžu se vás zeptat, jak se vám spolupracuje s vaším otcem? No, my spolu hrajeme ve Vyhanově kvartetu, takže na nějakou spolupráci už jsme docela zvyklí a je výborný muzikant a tím, že vlastně slyšel jsem ho vždycky hrát a často jsem ho cvičil, když jsem byl malý, tak nějak jako jsme stejná krevní skupina. No. A jak se vám spolupracuje po boku vašeho otce? A tak docela dobře, občas je to těžké, protože přece jenom já jsem taková dcera, která často odmlouvá, takže to není chvíle moc jednoduchý, ale dobře. Hrajeme spolu docela často už poslední dobou, takže dobře. Jak se vám líbí v Mohelnici? Buď můžu říct samozřejmě krásný, nádherný, ale přiznám se, to bych lhal. Vždycky jsme přijeli sem, zaparkovali před hudebkou, odehráli koncert a zmizeli. Takže já přiznávám, já nevím. Já město pořádně neznám, znám jenom tady hudebku, sál, který je mě velmi sympatický a mi se tady hraje dobře a nemám k tomu žádný negativní vztah, ba naopak. Můžete našim divákům prozradit, jak to vypadá s návštěvností koncertů vážné hudby? Dobrý den, určitě mohu. Řekla bych, že v letošním roce je to mnohem lepší, než když to bylo v loňském roce, že ta návštěvnost jde pomaličku zase nahoru, jak to bývalo dříve. Tak to byl dnešní houslový koncert na Základní umělecké škole v Mohelnici. Pro Mohelnickou televizi Kristýna Navrátilová.